Zápas mezi Havířovem a Vsetínem sliboval duel dvou soupeřů, kterým se úvod roku příliš nevydařil. Utkání však mělo svou kvalitu. Hrálo se ve svižném tempu. Vsetín otevřel skóre už po 30 vteřinách. Po nepovedeném vyhození stihl Stezka dvakrát zasáhnout. Na třetí střelu Jakuba Babky už neměl nárok. Havířov do první sirény vývoj utkání srovnal. Ondřej Procházka vybruslil z pravé strany, položil si obránce a střelou k tyči nedal Gábovi šanci. Stejný scénář se opakoval i v prostředním dějství. Nejprve vrátil vedení Vsetínu Sebastian Gorčík, který využil zaváhání domácích a v samostatném nájezdu mířil přesně. Havířov stihl vyrovnat, když se nádhernou střelou pod víko prosadil Radek Prokeš. Poslední třetina branku nepřinesla a zápas dospěl do prodloužení, kde o vítězství Vsetína rozhodl obránce Jan Bartko. Za výhrou zelenožlutých stojí také výborný výkon brankáře Davida Gáby, který pochytal 44 střel soupeře.